Je víkend a jak nám velí tahle krásná nová tradice, je čas na novinky. Vychutnejte si je tak během své ranní kávy a no dobře, zase budem nalhávat. Stejně vím, že na to koukáte někde na záchodě, tak se na to vrhneme, než se vytlačíte hemeroidy. Když už jsme začali takhle naturálně, pojďme v tom pokračovat s chystanou hrou Scorn. Ta totiž vydala 14-minutové gameplay video ve 4K, takže si všechny ty nechutné, organicky vyhlížející zbraně, prostředí, nepřátele můžete pořádně vychutnat v patřičném detailu. Inspirace Gigerem, polským malířem Bekšínským nebo Cronenbergem je víc než patrná. Hra vypadá skutečně fantasticky, trochu horší je to ale se samotnou herní náplní. 14 minut toho moc neukázalo. Jasně. Pomalé tempo se k hororové atmosféře hodí perfektně, ale bylo by skvělé vidět i nějaké zajímavé herní mechaniky. Na druhou stranu, třeba si to ještě autoři nechávají pod pokličkou. Každopádně tahle nechuťárna rozhodně stojí za pozornost. Tak uvidíme, co se z toho nakonec vyklube. Legendární Fallout New Vegas oslavilo tenhle týden 10 let od vydání a jako dáreček jsme dostali trailer na fanouškovský projekt Fallout 4 New Vegas. Jak už název napovídá, projekt si klade za cíl převést celý New Vegas do nové grafiky Falloutu 4. A podle perfektně sestříhaného traileru se zdá, že jsou víc než na dobré cestě. Fallout New Vegas od Obsidianu je dodnes považovaný za jeden z nejlepších dílů série. Jen tedy ta grafika je na dnešní standard vážně bída. Mod do Falloutu 4 tak nabízí v celku elegantní řešení, tedy pokud pomineme fakt, že The Creation Engine, na kterém hra běží, je abominace, co nikdy neměla vzniknout. Mod je navíc posvěcený samotnou Bethesdou. Tvůrci totiž pečlivě konzultují jakékoliv případné problémy s vlastnickými právy. Tým se tak například musel před 2 lety najmout dabéry kvůli nemožnosti použít některé nahrávky, kterým propadla licence. Kdy přesně se finální verze dočkáme, zatím jasné není, ale i tak klobouček dolů. Smooth skin. Když jsme u fanouškovských výtvorů, nesmíme ani opomenout český chystaný dubbing ke Kingdom Come Deliverance. Skupina Megarana a brněnský Pilger Film spojili síly a chystají nadabovat veškeré cutscény k téhle hře. Výsledek pak plánují publikovat na YouTube v podobě filmu. Ambice dostat dubbing přímo do hry mají také, bohužel v tuhle chvíli ale nemají dostatečnou technickou kapacitu. I přesto, že dosavadní natáčení probíhalo často na dálku a občas kvalita není taková, jak by se sami tvůrci představovali, reakce jsou veskrze pozitivní. Mimochodem, na dabingu se kromě amatérů podílí například i Richard Wagner, který daboval také pro Netflix. Ne, já jsem zas tichý jako kočka. Nemáš šanci. To se uvidí. A když jsme u dabingu, protože oslí můstky mi zjevně dneska jdou, jenom krátce zprávička o Cyberpunku. Ten sice česky bude mít jen titulky, ale zajímavé je, že hráči z 10 zemí, které mají vlastní dabing, získají i na míru udělaný lip sync. Čili nejen rty, ale i obličejové svaly budou odpovídat danému jazyku. O výpočet se postará umělá inteligence. Vydání PlayStation 5 je už za rohem a tak se samozřejmě nemůžeme ubránit v mediální masírce. Krom toho, že jsme se dozvěděli, proč je konzole takhle vysoká. Ve zkratce, bylo to levnější na výrobu a mohla díky tomu zůstat elegantně tenká. Tak jsme si nově mohli prohlédnout chystané uživatelské prostředí. To má konečně lépe integrovaný obchod, takže už nebudete muset čekat na načítání. Potěší i funkce v podobě aktivity, která vás nejenom zavede na dané místo, ale například ve vybraných případech ukáže nápovědu nebo třeba prozradí, kolik minut vám zbývá do dokončení. Karta dané hry je pak snadno dostupná se všemi informacemi, které potřebujete, což jistě potěší fandy trofejí. Mimochodem, právě trofeje by měly přinášet více odměn v podobě profilových obrázků anebo motivů pro hlavní menu. A pak tu mám ještě zprávu kolem chystaného filmu Uncharted. O tom se mluví už od roku 2008. Konečně se to ale od tlachání hnulo k realitě. Obsazení věčně mladého Toma Hollanda rozvířilo diskuze už při svém oznámení. Teď tvůrci vypustili fotku a reakce se různí. Zatímco u nás v redakci někteří fotku s gustem hejtí a zcela výjimečně, to nejsem já, řada lidí naopak na internetu tleská. Je ale fakt, že po dlouhém čekání se člověk těžko ubrání tomu být mírně skeptický. Režie se navíc ujal Ruben Fleischer, který má na triku výborný Zombieland a tak trochu pokulhávajícího Venoma. Různorodé výsledky tak moc nenapovídají, jak se povede tentokrát. Ani Mark Wahlberg jako Sully moc nepomáhá. Mimochodem na plac se přišel podívat i Nolan North, který propůjčil hlas původnímu Nathanu Drakeovi. Ve filmu sice není, řada lidí si ovšem nemohla odpustit poznámku, že právě on by byl jako Sully naprosto ideální. Každopádně vzhledem ke covidové pandemii nezdá se, že by nás něco z toho mělo trápit.
Film je sice naplánovaný na léto příštího roku, se všemi odklady, kterých jsme se ale dočkali. Bůh ví, jestli se tam dostaneme. To je tady pro dnešek zase všechno. Chtěla jsem tu ještě nacpat info o tom, že Kojima hledá lidi na nový projekt, nebo že Vampire The Bloodlines 2 ztratil další klíčovou osobu v rámci vývoje. Myslím ale na vaše zdraví. Místo toho vás pošlu na náš web. Můžete se například dozvědět Vaškovy dojmy z Baldur's Gate, anebo si přečíst recenzi na Aquanox. OK, teď už fakt. Já se loučím a zase za týden. Čau.